Srbsko si toho vytrpělo dost. Albánci měli s nima válečný konflikt. Dne 28. února roku 1998 hned za to zaútočilo NATO na bratry Srby. Fuck off NATO! Kosovo je Srbia! Kosovo je Srbia! Kosovo je Srbia! Za mě bije srdce Česka. Já vždy budu cenit bratry ze Srbska. Rest in peace k srbským bojovníkům, boje a taky dětem a zvířátkám. Proč se o tom